Čus, já vás vítám u nového videa a dneska jsem konečně poprvé v letošní sezóně ve svým skoro domácím bikeparku, to znamená samozřejmě v bikeparku Kálnica na Slovensku. A dneska jsme tady především z jednoho důvodu, a to proto, že tady v nedávné době dokončili tu velkou Big Airlineu, která dlouhý léta končila právě tady těma dvouma stepdownama, které jsou za mnou, ale právě teďka je tady dodělaná ta line až dolů k vleku a tamhle dál už jsou docela velký skoky, takže si myslím, že stojí za to, abych vám to všechno ukázal. Navíc jsme tady taky na nějaký natáčení s klukama z Bikes on Film, takže jsme tady docela velká parta, takže určitě vám ukážu, jak to tady vypadá a pak samozřejmě taky budeme na té line jezdit. Takže doufám, že vás to bude bavit a pojďme do toho. Hele, tady v Kálnici jsou samozřejmě taky liney pro začátečníky, takový opravdu jednoduchý, ale dneska, jak jsem říkal, to bude opravdu jenom o té největší lajně, co tady v Kálnici mají. A vlastně kdysi ta lajna končila po těch stepdownech někde v těchto místech, kde je teďka obrovská klopenka, která vede na ten úplně největší skok na celý trati, takže pojďme se na to teďka podívat. Co? Že jsme to stavali lopatami. To určitě. Pak? Pět let. Takže tenhle ten skok za mnou je teda největší na celý téhle léně. Údajně měřený pásmem 15 metrů od hrany odrazu k hraně dopadu a můžu potvrdit, že ten skok je fakt veliký. A přesto, že to není úplně nějaký prudký skok, tak ten skok, ten polet na něm je už docela fakt velký. Je to takový posílák a člověk se na tom už fakt proletí. A musím říct, že je to docela nevídaná věc postavit něco takovýhleho v podstatě ve veřejném bikeparku. A za mě určitě palec nahoru a myslím, že je to super, že tady v Kálnici se nebojí postavit i opravdu takhle velký věci, už jsem to říkal mockrát, a mají tady jak odtratí pro začátečníky po něco, co je v podstatě v našich končinách docela nevídaný. Po tom největším skoku následuje neméně grandiozní klopenka a potom další docela velký skok. Je už trošku menší, ale o to víc nakoplej, posílá trošku víc do vejšky, takže možná se na něm bude dát i trochu víc trikovat. Každopádně celá tahle kombinace, ty step downy a potom tady tyhle ty dva velký skoky, to vypadá hodně zábavně. No a teď už jsme v podstatě na té závěreční části této liney, která tady nabízí dva transfery nebo hipy. Ten první je na levou stranu a ten druhý tamhle na pravou stranu, takže člověk to má na obě, aby potom dole nekulhal a v podstatě dojezd je až dolů k vleku, což je velká v podstatě novinka, celá jakoby výhoda tady té liney, že vede od zhora až dolů v takovém stejném stylu. A to se mi samozřejmě hodně líbí. Jdem na to a pojďme se podívat, jak tahle ta nová Big Airline v bikeparku Kálnica vlastně jezdí. Pojďme na to. Tak jedem. Yeah. Tak se pojďme podívat teda na celou tu Big Airlineu. Jedu teďka za Filipem Dianem, který je tady samozřejmě lokál a taky shaper, takže tento má tady nalítaný jak nikdo. A pojďme se na to mrknout. Tady shark finy, tady je to takový čerstvý teďka, ale jede to v pohodě, takže super. Čiach! Tady první větší skok. Je technická pasáž tady. Tohle není úplně jednoduchý. Tak. A teď na ty velký skoky. To je dva step downy. Uá, přestřel. A teď na ten velký. Yeah! A ty další velký skok. Takový víc trikovací. Yes!
Tohle je dobrý. Tak. A teď na transfery. Juh. Tenhle jsem ten takový záludnej. Yes. A poslední lavice. Tráňo. Dobré. Juh. GoPro, stop recording. Okay, get up. Jak jsem říkal, tak jsme tady proto, že kluci z Bikes on Film tady natáčejí takový videjko na téhle nový Big Airline a myslím si, že to bude hodně pěkný, protože se nám podařilo nastřádat docela dost už pěkných záběrů a kluci tady budou točit ještě další dny, takže na to se můžete těšit za pár týdnů, že sledujte určitě Bikes on Film a my teďka jdeme natočit vláček všech jezdců najednou. Je nás tady nějakých skoro 10, takže to bude velký rodeo, takže pojďme si dát teďka ještě takový závěrečný vláček dnešního dne se všema jezdcema, který se tady toho projektu účastní. Jedem. Tak jedem. A celý vlak. A jsme tady všichni. A jedem celý velký vlak a já jdu poslední, takže pěkně nažeru toho prachu. Tak tohle je masakr. Tak tady není vidět lautr nic teda. Dobrý, jedem! Tentokrát jsme tady v Kálnici strávili vlastně 2 dny, a to především ježděním právě na té nový velký Big Airline.
kde jsme teda natáčeli taky takový větší video společně s klukama z Bikes on Film. Tohle video by mělo být za nějaký 2 nebo 3 týdny, si myslím, a budeme tam jezdit, tak samozřejmě já, Teo Kováč, tak partička Loose Riders a samozřejmě i místní Filip Dian s Ivanem Prekopem, takže docela silná partička, myslím si, že tohle video bude stát za to, takže to si určitě nenechte ujít. Pokud vás to zajímá, tak sledujte kanály Bikes on Film, asi hlavně Instagram, kde byste se měli dozvědět všechny nějaké informace o tom, kdyby to mělo vyjít a tak dále. Takže tolik k tomu. Musím říct, že ta velká lajna je fakt povedená, velký respekt stavitelům, všechno jim to suprově vychází a myslím si, že pro lidi, kteří to dokážou skočit a dokážou to ocenit, tak si to fakt užijou a já už se sám těším na to, že se sem do Kálnice brzo vrátím a že to zase pojezdíme. Tak jo, hele, já si myslím, že to už bude úplně všechno pro tohle video. Já doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou. Tak jo, hele, mějte se pěkně a čus!